Chceš se naučit lépe fotit a natáčet videa na sociální sítě? Chceš se věnovat střihu, color gradingu a efektu? A chceš pracovat na reálných spotech, animacích a filmech? Budu se plavit po mořích a najdu skrytý poklad. To dáme si to ještě jednou. Přijď za námi do filmového ateliéru a naučíš se vše od vymýšlení příběhu až po jeho realizaci. Děláme tu animaci, dubbing, střihovou tvorbu či práci se světly a zvukem. A když se to naučíš?